Takže zdraví ťa Vilko, so mnou je tvoje Práža. Ahoj. No a dnes budeme reagovať vlastne na prestup norského útočníka Erlinga Haalanda do Dortmundu. Takže nie je to nakoniec ani Lipsko, ani United, dokonca ani Juventus, ktorý sa spomínal, je to Dortmund. No a ako by sme asi začali? Asi nejakým infom proste. Haaland tohto roku proste vystrelil neskutočne. V 22 zápasoch strelil 28 gólov, má aj 7 asistov. A ak si myslíte, že OK, je to iba nejaká rakúska liga, tak ste trošku asi na omyle, pretože v Lige majstrov strelil 8 gólov v 6 zápasoch a to hral s Liverpoolom a s Neapolom. Tak ona, no, tá liga, víš, že za mě třeba, ta Liga mistrů ho hrozně vystřelila. Protože i kdyby takovýhle statistiky měl v domácí lize, tak si řekneš OK, jo, víš co. Je to prostě nějaká horší liga, ale v Lize mistrů velký soupeři, pokud se nepletu, tak byl nejlepší střelec skupinový fáze Ligy mistrů. V letos jako. Teďka nebo Leva, jestli nemá víc náhodou, si nejsem jistý teďka. Ale mali rovnako, myslím. No, ale nebo minimálně se řadí k těm jako nejlepším. Což udělalo hrozně moc a i proto o něj byla ve finále takováhle bitka. Cenovka 20 milionů eur, směšné peníze. Tady je podstatný jenom říct, že to byla výkupní klauzule. Jo? Salzburg nerozhodoval o tom, kolik bude stát, ale těch 20 mega byla výkupka. Ale aj tak je to směšné. Hele, určitě je to směšný, ale já to spíš nebo poukazuju na to kvůli tomu, že máme tady to spojení Lipska. S Red Bullem, že jo? Takže ono by bylo přirozený, aby šel právě do Lipska. No tak nějak obecně se to očekávalo. Ale vzhledem k tomu, že tam byla ta výkupka, tak ono to nebylo vůbec závislý na tom, jestli to je Lipsko nebo kdo to je. Víš, že normálně by klub upřednostnil Lipsko. Jo? Ale vzhledem k tomu, že to šlo za výkupku, tak prostě klub jenom vyplatil výkupku a už bylo čistě na Haalandovi, aby on sám se rozhodl bez jakéhokoliv tlačení. Protože víme, že často jsou hráči i tlačený do přestupu a několikrát to i říkali v rozhovorech, nemyslím teď konkrétně Haalanda, ale jiní hráči z minulosti, že klub je zkrátka dotlačil k přestupu, pokud za něj dostal klub, ve kterém hrál, dostalo za něj hodně peněz, tak zkrátka někdy ty hráče dotlačili i k přestupu, který úplně tak moc nechtěli. Ale to nebyl případ Haalanda právě kvůli té výkupce. Takže i kvůli tomu do Dortmundu, smlouva do roku 2024. A jak ty hodnotíš asi tenhle přestup? Já bych začal ještě klidně, než se dostaneme víš k těm přímým řečem. Tak seš rád, že šel do Dortmundu? Tak úprimně já jsem chtěl v United. Mm-hmm. Protože potřebuji útočníka, ale Dortmund je super klub, jakože narast hráča. Akurát trošku mám obavy z toho Paka, který je prostě brutální, aj keď nehraje momentálně. Mm. Ako by mohol, ale stále to Pako, ktorý proste dal 6 gólov za... Pardon, v tejto sezóne Bundesligy dal 5 gólov za 530 minút. Čiže gól dá skoro každých 100 minút. Hmm. Ale jenom tam je ten point, jak sme sa bavili už v minulém podcastu o Dortmundu, že v útoku hraje Royce. Víš, no, a Pako stejne střídá už teďka. Vrajím, že to, že teraz momentálne Pako nehraje. Hmm. A vlastne s tým, že prišiel Haaland, tak si myslím, že to opäť zmenia na nejaké 4-2-3-1. S tým, že Royce bude na tej desiatke, Haaland bude útočník hlavný, Sancho, Hazard, mm-hmm. Witzel, Brand, Delaney, možno podľa supera, ak to bude možno niečo jednoduchšie, bude Brand, možno keď to bude niečo silnejšie, bude Delaney, no a obrana. Ale mm-hmm. Vravím, tak konkurencia podľa mňa je väčšia ako v Lipsku, určite väčšia ako v United. On by mal paradoxne asi v United najsilnejšiu pozíciu. No to 100%, tak United nemají klasického útočníka, kromě Greenwooda, který mu minulý týden dali občanku. A hraje často z pravého krídla. Přesně tak. Čiže tam by mal asi možno nejlepší tuto pozici, aj keď situace v klube jaká je. No hele. Asi by to nebyl nejlepší krok. Víš, jak jsme se minule bavili o Eriksenovi? Jo. A nebo konkrétně o tom, jak ty hráči přemýšlej a jak koukají vlastně na ten klub, tak myslíš, že co se týče třeba Haalanda, že se na to třeba díval tak, dejme tomu, že měl nabídku z United, jo.
A myslíš si, že se na to díval, pokud by dostal, že se na to díval tím způsobem, že si řekl, no tak Greenwood, ten je mladý, je to teda velký talent, ale něco blablabla, hraje často skřídla. Potom je tam Rashford, Martial, dva hodně dobrý útoční, nebo hodně dobrý ofenzivní hráči, ale nejsou to klasický útočníci a často hrajou skřídla, nebo respektive v útoku nepředvádí tak dobrý výkony. A nebo si myslíš, že si řekl, že prostě je to ofenzivní hráč, Martial, Rashford, Greenwood a je tam obrovská konkurence. Víš, a zase se dostáváme k tomu pointu, o kterém jsme se bavili u Eriksena. Přemýšlí nad tím takhle hráči? Nepřemýšlí? To nevíme a možná se to ani nikdy ne... No, já si myslím, že někdy se to rozvíme, protože jako bude určitě někdy příležitost s těma hráčima nějakým způsobem komunikovat a ono v rozhovoru chytrýma otázkama se k tomu můžeš dostat. On ti neřekne, jestli nad tím přemýšlí, ale ty se k tomu můžeš dostat a můžeš zjistit, jak přemýšlí spíš o fotbale. Možno premýšľal tým štýlom, že vie, že v Dortmunde dokáže vyrásť. Je to nemecká liga, vlastne teraz tam šiel z Rakúska, čiže jazyk by možno nemal byť problém. Ak sa ho naučil, kto vie, či sa za ten rok, alebo koľko tam je v tom Salzburgu, ako sa jazyk naučil, ale možno sa niečo naučil. Tým pádom možno už tam nebude mať ani problém s jazykom. Predsa len Rakúsko a Nemecko nemusí byť ani taký nejaký skok proste klíma, život a tak. Predsa len ísť do... Sice on je z Norska, tak on by mohol byť zvyknutý na nejaké tvrdšie podmienky aj. A tak sú to podobné krajiny proste. Možno rozmýšľal nejako takto, kto vie? Je to... Neviem, nevíme. To asi nevíme nikto. Ale každopádne z pozície Haalanda sme sa minule bavili, že ty bys mu doporučil spíš Lipsko. Já jsem mu doporučoval spíš Dortmund. Tak. Ale ve finále si myslím, že obě varianty by byly správný. Víš, že to, že se nakonec rozhodl pro Dortmund, já osobně bych se rozhodl stejně, já bych taky šel radši do Dortmundu. A hodně mu věřím. Ale uvidíme, no, protože... Ale na druhou stranu já jsem asi rád, kvůli Patrikovi hlavně. Víš, protože já když se na to podívám z pozice Haalanda, tak si říkám, tyjo, bylo by super, kdyby šel do Lipska. Ale když se na to podívám z pozice prostě Čecha, tak jsem mnohem radši, že tam nešel a dá se ta příležitost radši Patrikovi. Protože on by přirozeně vzal Šikovi minuty. Určitě by mu vzal. 100%. Takže já jsem rád, já jsem nakonec ve finále rád, že skončil v Dortmundu, protože Patrik teď má skvělou formu a pokud jí potvrdí teďka v druhé polovině sezóny, tak ho Lipsko koupí a má zaděláno na skvělou kariéru. Takže v tomhle mu to určitě pomohlo. A i pravděpodobně ten Haaland. No ale... Jak si myslíš, že on třeba zapadne do toho Dortmundu? Myslíš, že ho hned budou dávat do základu? Nebo že si hned udrží místo v základní sestavě? No, ide o to, čo má v hlavě Favre. To je samozřejmě prvá věc. Protože víme, že Roy hral v útoku posledné zápasy, pak ho nehral. Tak ono, podle mě u té formace 3-4-3, kterou hrál teďka Dortmund, tak u té nemůžou zůstat. To je nehratelné. To je nehratelné. Protože teoreticky je to nehratelný prakticky. Je to hratelné iba vtedy, ak by šel Royce na krídlo. No jasně, no. To si nemyslím. To by se asi nestane. A to by musel asi, jako teoreticky jo, že by hrál prostě Royce, Sancho a Haaland. Teoreticky by to mohlo jít. Tak jsem to myslel. Že by otázka... seděl by Hazard teda. Jo, ale otázka je, že či není lepší prostě dát to 4-2-3-1, jako jsem už vravel, dát Haalanda na hrot. Sanča s Hazardom na krídla, Royce na podhrot. No pro Royce je to určitě lepší varianta. No určitě. A za nimi dvojice záložníků Witzel plus Brandt, alebo Witzel plus Delaney. To mi přijde jako taká nejlogickejšia volba. Pro mě asi taky, potom otázka, co se týče krajních backů. Ono, já si myslím, že třeba co se týče Hakimiho, tak víc vynikne na wingbacku, než na krajním backovi. A teďka otázka, co je pro Dortmund důležitější. Ale zase nechceš to stavět na Hakimim, který po sezóně odejde za půl roku, že jo? No určitě. A Hakimi sám myslím do té ofenzivy prostě bude dostávat aj tak. Ne, tak jasně, že jo, 100% jako bude, ale přece jenom z toho wingbacka máš o něco lepší pozici. Tak určitě ano, ale on byl prostě stále. Oni, a jak je hrali 4-4-2, tak aj tam byl brutálně ofenzivní. No, prostě. Ono záleží v jakých případech, že on často hrál na křídle. Hrál aj na křídle, ale prostě v klasickém 4-4-2, keď hráli vlastně
ešte, no proste boli stopery dvaja, bol Piščiek s Hakimi, v strede pola bol Witzel Delaney, na krajoch bol Guerreiro Sancho a v útoku bol Royce Getsem. Tak proste aj vtedy bol brutálne ofenzívny, proste duch chcel to neskutočne. Tak to je dobře. Ne, v tom případě asi v pohodě, jakoby no. Já taky vidím jako 4-2-3-1 jako nejlogičtější variantu. I jak jsme se bavili minule, tak prostě, když je Royce kritizovaný, tak ono je to i kvůli tomu, že nehraje na svém postu. Teďka v momentě, kdy bude hrát na podhrotu, bude to jeho post, bude mít právě na křídlech Hazarda se Sančem, před sebou Haalanda, tak já jako tenhle tým už je reálně, jako, nebo tahle ofenzíva už je reálně hodně silná. Pokud se na to podíváme, co se týče jmen. Samozřejmě jsou to mladý hráči kromě Royce s potenciálem do budoucna, nejsou to ještě hotový produkty, ale kvalitativně to je jako hodně vysoká úroveň. Myslíš si, že Royce bude stále konkurencia pre Haalanda? Pod Favrem? Já si myslím, že ano. Já si částečně myslím taky, že jo. Ale on, víš, ono záleží, jakým rozestavením budou hrát, protože já si myslím, že pokud se rozhodne změnit na 4-2-3-1. Ale víš, on to může stále prepnout. Já se k tomu dostanu právě, že pokud to změní na 4-2-3-1, ale tím stylem, že prostě hrajeme 4-2-3-1 a neměníme, tak v tom případě by Royce nebyl konkurence. Ale spíš si myslím, že je reálnější ta varianta, že 4-2-3-1 se bude hrát, ale zároveň se bude zkoušet 3-4-3, 4-3-3 a víš, ty formace se budou trošku měnit a v tom případě, když se bude hrát 4-3-3 nebo 3-4-3, tak si myslím, že tam bude právě Royce konkurence pro Haalanda, plus tam bude ještě Paco, že jo, na toho taky nesmíme zapomínat. Já si myslím, že to bude právě 4-2-3-1 a ak to Haalandovi nepůjde, tak se vlastně bude měnit formácia a tým pádom už ani nemusí hrať. Že nebude se to zkoušet, ale bude se to měnit iba vtedy, ak to prostě nepůjde ta formácia. Jasně, ale on ani nemusí měnit formaci. Víš, on tam jenom může ho vyměnit za Paka a můžou furt zůstat u 4-2-3-1 a bude to stejně skvělý. Jo. Otázka je, či tam toho Paka chce hrať. Pravděpodobně. Když už nehraje ani teraz. No právě, no. A to mně přijde jako hrozně, to třeba nechápu, to mi přijde jako hrozně divný. A i mě. Víš, jako, já to nerozumím tomu třeba, no. Ještě taková otázka, myslíš si, že GC odjde v januári? No jasně, určitě. Co by tam dělal? Víš, nemůže jít Paco preč? Ale ne, to by byla hodně velká blbost, kdyby odešel Paco. Byla. Jakože hodně, to je blbost, kámo, nemůžeš pustit Paca. Je skvělej Paco. A jako, myslíš, že on nebude chci on odjít? Já si myslím, že ono hrozně záleží, v jaký pozici bude, protože máš náhradníka a náhradníka, ale ty můžeš mít náhradníka, který každý zápas bude hrát, bude důležitou součástí toho týmu, jako je třeba Paco. On ty góly dává, jasně, ale já si myslím, že on může být spokojený s pozicí náhradníka, s tím, že samozřejmě občas nastoupí v základu místo Haalanda, nebude to prostě čistá dvojka. A plus, kromě toho, že občas nastoupí v základu, tak zároveň bude nastupovat prakticky každý zápas, aspoň na posledních 20 minut. Jo, dejme tomu 15, 20, 30 minut. Já si myslím, že s touhle pozicí Paco nebude mít problém. Přece jenom on byl zvyklý v Barceloně, tam nehrál skoro vůbec. A teďka sice v Dortmundu si ta situace změnila, ale já si myslím, že on už se nebude chtít stěhovat, zvlášť pokud Dortmund bude hrát o titul. Ale zase, je hrozně důležitý, jak k tomu přistoupí Favre. Víš, ono se potom může stát, že se zraní Haaland. A on bude dávat Royce na hrot. Přesně, a to je hrozně demotivující. Určitě. Víš, ono ani nejde o to, že by hrál ten o jeden, dva zápasy víc, o to ani nejde. Ale ono jde o to, že by to bylo pro něj hrozně demotivující. No přesně. Takže z tohle pohledu... A myslím si, že Paca, který má 26 rokov, prostě on má dvere otvorené do dost veľa klubov. Určitě, ale já si nemyslím... Víš, když se na to podíváš, v jakém top klubu by si ho hrál v základu? Podle mě nikde. Nehrál, ale prostě v Německu by se někde presadil. Jasně, a teďka je to ta otázka. Chceš tady hrát někde... Víš, já si myslím, že to jako nemá úplně zapotřeby. Já si myslím, že ta pozice toho kvalitního nebo uznávaného náhradníka. Vieš si například představit Paca v Evertoně, úplně v Chile. Teoreticky, nejsem o tom úplně nejsem přesvědčený, že by tam uspěl. Víš, že do Evertonu šlo tolik útočníků, který byli kvalitní. Šlo, ale myslím si, že Everton je ten klub, který by po něm šel.
Asi jo, a otázka, jestli by to nebyl další z těch, který se tam neprosadili. Může být, ale jak by přišla ponuka, odmětl by Premier League. Ne, to určitě ne. Určitě ne. Víš, a Everton je navíc prestižní klub, já si myslím, že tam by určitě prestižní. A za Ancelottim? No právě, o to víc. Tam by 100% šel. Víš, ale spíš by to bylo z toho pohledu, ne že Dortmund by ho chtěl prodat, ale že by zkrátka přišla hodně dobrá nabídka, nebo hodně dobrá. Everton pak beru jako hodně dobrou nabídku, která se zkrátka neodmítá. No právě. Samozřejmě v momentě, kdy bude hrát základ v Dortmundu, tak odcházet nebude do Evertonu, ale bavíme se o té pozici toho náhradníka. Jo. Takže to asi ne. Strovně musí být spokojený ve těch 6 rokoch, keď je vlastně vo svojom prime. Přesně nemusí tak, být s ním spokojený, prostě 26 rokov a robiť stále náhradníka, asi nechceš. Asi ne. A on to může zkusit. Víš, on to může zkusit, si řekne třeba ve 28 si řekne, hele, jsem teďka v tom nejlepším svém věku, neprosadil jsem se tady v Dortmundu a může to jít prostě zkusit. Jo. Tak minimálně sezonu dohra. Ještě jedna, to určitě. A možno se po něj rozhodně. Je to tak, já si myslím, že do léta určitě zůstane. Protože ak nebude hrát do léta, ostane tam. Mě by hodně překvapilo, kdyby i v tom létě už odešel. Jo, to by fakt musela být ta situace, že by vůbec nehrál. Vůbec nehrál. No. Ale to si myslím, že se nestane. Já si myslím, že normálně hrát bude, jenom bude v té pozici náhradníka a vzhledem k tomu, že se změní pravděpodobně rozestavení na 4-2-3-1, tak by to i tak mělo být v pohodě. Ale jedna teorie, hele, která mi k tomuhle napadla, ne? Tak přemýšlel jsem, proč nehraje jako Paco. A říkám si, že teďka mě to napadlo, ta teorie. Že prostě víš, že Dortmund je známý tím, že kupuje mladý hráče, pak je za víc prodává. A jestli to náhodou není tím, že Pakovi je 26 a není už tady moc velký potenciál nějakého prodeje, něco si budeme povídat, i kdyby jsi teďka Pako rozestříl, tak ve 28 už tě úplně nebudou brát kluby za 100 mega. Víš jak? I kdyby dal 30 gólů. A možná i proto si říkám, protože jasně, nahradil ho tam Royce, takže prakticky to, co říká, když bychom brali čistě jednoduše, je blbost, ale je to Royce a je to legenda a ten Royce vždycky bude hrát. To znamená, to není vnímaný tak, že Royce by ho měl nahradit, ale Royce v tom klubu prostě bude, protože Royce je prostě Dortmund. Nebo když si řekneš Dortmund, tak se 80% lidem vybaví Royce. To znamená, že ono se jenom změní rozestavení, ale udělá se tam nový místo pro nějakého hráče a to může být ten Haaland. Chápeš, co tím chci říct teďka, jestli to dává smysl? Ako chápem, že chceš podat, ale pochybujem, že Favre, který je na pokraji akože vyhodenia, prostě je tlačený, alebo rozmýšľa takýmto štýlom, že prostě kúpime, ale budeme teda toho mladého, lebo ho potom zaviac predáme. Mm-hmm. Z pohledu Favreho asi ne, to spíš jsem myslel dlouhodobu koncepci klubu. To ako určite áno, ale pre mňa Favre, ktorý je fakt, že na pokraji vyhodenia. Jo, to je pravda, no. Bude skôr rozmýšľať tak, že zachránim sa a proste budem hrať 36-ročného Ibrahimoviča, ak by sa ho mal. A serem na všetky prachy, ktoré môžem zarobiť na tom alebo tom. Yes, súhlasím. Jo, asi jo. Jo. Jako tahle teorie mě napadla, že víš, já nad tím zase přemýšlím. Jako možno Wegener by tak akože rozmýšlelo. Tak. Já spíš víš, já nad tím přemýšlím spíš než trenér, tak spíš nad tím přemýšlím jako sportovní. Jo, ale nevěřím tomu, že zase tak by na něho tlačili. To by bylo to ne. Že prostě Wegener na teba tlačí, že prostě musíš hrát toho a toho a toho a potom tě kritizují za to, že ty nemáš výsledky. To je takové dost... Nedávalo by to smysl. Jo, souhlasím. To spíš byla jenom taková myšlenka, ale když nad tím zpětně přemýšlím, tak on to stejně bude o tomu šéfovat, jakoby Favre, no. No, aspoň doufám. To je. Hele, můžeme dát ty přímý řeči, ať no, už Haalanda. Daj to ty, to je po česky. OK, takže Haaland vlastně po přestupu. Měl jsem několik rozhovorů s vedením Dortmundu a od začátku jsem věděl, že chci přestoupit sem. Nemůžu se dočkat, až to začne a zahraju si tady v té neuvěřitelné atmosféře před 60 tisíci diváky. 80. Jo, 80, to je pravda. Nevím, proč jsem řekl 60. A řekl syn někdejšího fotbalisty Nottinghamu, Forest, Leedsu, Manchester City, Alfa Ingeho Haalanda. Takže Haaland hrál za City, Leeds a Nottingham. To byly hodně prestižní kluby. To nevěš? Ne, to jsem vůbec nevěděl třeba. Poznáš ten brutální zákrok Roya Keana, kdy hráčovi Manchester City zlomil nohu? Jo, to je on, a jo, ty vole. To je on. No jo, to si pamatuju. A to hrál v City, že jo? Jo.
Ty vole, no, zabiják Roy. Ty si objavil prostě Ameriku teraz. Jaj. Tak to jsem si vůbec nespojil, přitom já vím, že se jmenoval Haaland, ale vůbec jsem si to nespojil, kámo. No, keby si sledoval moje videa na YouTube, tak bys si to věděl. Jaj, no, to nestíhám. Tak to je krutý. Wow. A čekoval jsi i, jak se hrál v tom Nottinghamu a v Leedsu? Jako jak hrál ten Haaland? No, jeho táta, víš? O, že jako jsi tam nastupoval, nekoukal jsi nějak? Jako pozeral jsem to, ale nepovím ti to z hlavy. No jasně, okej. Jo, by the way, víš, jak jsme se bavili o tom Bestovi a tak? Jo. Tak tenhle týden o něm vyjde video, už je nahraný a stříhá se. Vím. Jak to víš? Dávali šablony na kontrolu. Aha, ty jsi v té skupině na šablony? No jasno. Aha, takže my boy Georgie Best, můžete se těšit tenhle týden. To video vyjde, tohle vyjde v pondělí, to co nahráváme. Jo. Takže pravděpodobně ve středu vyjde ten Best. Či? Jo, asi jo. Jo, no jakože jestli je středa moje, tak ve středu vyjde Best. Já, ty máš utorok, středu, já mám čtvrtok. Cool. Takže tak. Ve středu teda Georgie Best, konečně slibovaný video, bude to mít asi půl hodiny, možná i víc. Krásný. Takže bude to takový můj samostatný podcast, kde se máte na co těšit. Bude to krásné, romantické. Pojď ještě Zorka, aby se neoběhol. Okay. Má ohromný čich na góly a úžasnou rychlost. Jsme si jistí, že se u nás bude dál rozvíjet. Je mu teprve 19 a je na začátku velmi slibné kariéry, řekl sportovní ředitel Borussia Dortmund Michael Zorc. Michael, tak jako byl Michael Carrick, tak tohle jiný Michael. Souhlasím s tím, že má úžasnou rychlost, člověk by to na to nepovedal, ale on je fakt jakože prostě brutál vysoký, no brutál, jako má možná 1,91, 3. Prostě taký zlatan, ale je prostě rychlý, napadá, taky bez nosu. Presuje, že není to prostě jakože vysloveně target man. Uvidíme, já jsem na něj hrozně zvědavý, já se fakt těším se na něj. Jako je fakt rychlý. Dokonce keď jsem robil o něm video a sledoval jsem ty záznamy prostě, tak on dokázal prostě tak akože obhodit si hráč a preklíčkovat ho, takéto věci. Takže něco na stylu Kaka? Jako rychlostně, myslím? No určitě. Což je cool, že ty to můžeš nakopnout za obranu a prostě, on tam doběhne. Není to prostě typický prostě akože kraučovina, víš. Jo, žádný Andy Carroll. Jo, prostě taky jakože prostě moderní útočník, rychlý. Čiže tam je Abraham něco na takového. Jo, určitě. Prostě není to kraučovina vůbec. Aha, cool. Hej, jsem zvědavý na něj, uvidíme. Myslím si, že o Dortmundu asi ještě budeme mít nějakou příležitost na podcast. Keď vyhodil Favreho v marci. No. Jinak tentokrát tady s náma není Ondra, protože to časově nestíhal a vlastně Haaland přestoupil, my to nahráváme v neděli večer a on přestoupil v neděli přes den. Večer? Je noc? No, je noc, je 12 večer v noci, dobrý. Vy to vlastně uvidíte zítra v pondělí. Jo. Takže tak. Takže jenom, že kvůli tomu, že Ondra tady s náma není, jinak při dalších podcastech o Dortmundu by tady zase mohl být. Nebo uvidíme vždycky, jestli to stihne časově. Já jinak jsem chtěl ještě říct právě k těmhle menším podcastům na ty konkrétní téma. Dejte nám určitě vědět do komentářů, jestli se vám to líbí, co na to říkáte a tak. A jestli chcete takhle aktuální věci, protože Haaland vlastně včera přestoupil a vy už dneska to video máte ready. To je první věc, na kterou jsem se chtěl zeptat. No a to je asi jediná. Jo, a ještě druhá, chtěl jsem říct, že podcasty jsou na Spotify a tak, docela to tam čekujete a já se to tam snažím dávat fakt pravidelně, že třeba ten podcast, co vyšel v neděli, tak už v neděli byl na Spotify, vlastně v momentě, kdy nahráváme tohle rozkecáno, nebo ne rozkecáno, mini rozkecáno, ani bych tomu neříkal, prostě krátkou reakci, tak už to normálně běží na Spotify. Takže cestovatelé a tak, to mají krásný a mají se na co těšit. Že jo, Vilko? Jo.
Co dáme, něco ještě k tomu Haalandovi, nebo takhle je to asi všechno? Já si myslím, že tady, nevím, jestli ještě na něco prostor, jestli máš něco na srdíčku. Já tam ještě pod tou zastávou poslednou, že vlastně bylo něho záujem, jako jsem hrával v Lipsku a v United. Mm-hmm. Tak chceme se možno půjčet do toho, že nevím, jako by hráli s ním, či by vůbec potřebovali a takéto věci, alebo... Já si myslím, že už jsme tohle řešili, když jsme dělali podcast o Dortmundu, pokud se nepletu. Že tam už jsme řešili, jak by se hodil do Lipska. United jsme teda neřešili, ale hodili jsme, nebo řešili jsme, jak by se hodil do Lipska a jak by se hodil do Dortmundu, pokud se nepletu. No a ještě se hovorilo o zájmu Juventusu. Tak to můžeme klidně, můžeme mít prostě, tak Lipsko jsme říkali, víš, že tam je tam Werner, Poulsen a Schick, to znamená, že Haaland by byl, prakticky je tam boj o post toho druhého útočníka, to znamená vedle Wernera. Jo, takže by to byla velká konkurence pro Schicka, stejně tak pro Poulsena. Určitě by to byl upgrade. Možno by Schick bojoval s Wernerom a Poulsen, no, to znamená, že by nebojoval. No. Nemá šanci bojovat s Wernerem. Já chápem, ale víš, jako. Já to chápu, no, ale tam asi si myslím, že to Lipsko je jako jasný, jo, že tam on by tomu, já si myslím, že i pro něj by to byl jako dobrý přestup, jenom ta konkurence je jedna jako věc. A hlavně tam ten Werner. Víš, že on hlavně v letě, ale zase odejde. Druhý point, jo. Já si myslím, že ať už Lipsko nebo Dortmund, oba dva přestupy by byly správný. Všade by hrál, všade hrají mladí hráči, talentovaní, rozvíjají se. Přesně a přestupují tak. Za velké prachy. Yes, je to tak. A co se týče Dortmundu, teda Juventusu nebo United, tak v Unitedu jsme se taky bavili, tam by byl jasný číslo jedna. No, s Martialem Rashfordem na křídlech. Podle mě úplný ideál. Na druhou stranu je tam mladý Greenwood, zabiješ tím vlastně Greenwooda. Teďka otázka, jestli Greenwooda chceš hrát vůbec v útoku, nebo hrát z křídla. Na druhou stranu za 20 mega je to krádež a já bych do toho 100% okamžitě šel. To je mega krádež. 20 mega je totální krádež. On odjde z Dortmundu za 2,5 roka, dovolím si tvrdit. No a jak bude podávat také výkony, jako podávat teraz, tak za 120. I víc možná. Možná, podle toho, koliko by dávat gólov. No jasně, záleží, kolik bude dávat gólov. No. Ale jak bude pokračovat v přibližně rovnakom trende, samozřejmě asi nedá prostě 28 gólov za 22 zápasov v německé lige, jakože buďme jakože realisti. To kdyby dával, tak jde za 200. No jo, no a prostě Leva by ukončil kariéru, ale... Ak dáme tomu za 22 zápasov 14-15 gólov, tak to je strop, no. Tak to už bude iná jazda. A v tak mladom veku, samozrejme. Dortmund si krásne zarobí peniaze. Kto vie, kde vlastne skončia, kde zablúdia. Ale jako za tu cenu bych ho asi vzal všude. Víš, já si říkám z pohledu United, když odlídnu od ceny, protože za tu cenu to je absolutní must have, musíš vzít. Ale když odlídneš od ceny, chtěl bys ho do United? Ano. A co bys si dělal s Greenwoodem? Nevím. Právě. Ale prostě potřebuješ útočníka jako Sol United, prostě to nejde bez útočníka. Já vím, ale teďka otázka dát příležitost, protože ty zabiješ Greenwooda, tímhle nákupem ho zabiješ. Prostě Haaland je mladej a víš, to není nákup někoho, komu je 30 a je tady na 2-3 roky. Víš, ty prostě kupuješ útočníka na 10 let a tím zabiješ Greenwooda. Ale pokud se budeme bavit za cenu 20 mega, 100% bych ho vzal okamžitě, bez ohledu na jakýkoliv jiného hráče. Otázka, ale... zabiješ Greenwooda, ale na druhou stranu, kto vie, či z Haalanda nevyrastie ešte lepší hráč ako z Greenwooda. No jasný, a to je ako, to je také ako... Práve. Proste... Jako za tú cenu bych do nejšiel 100 pro, ale... A otázka, jestli vôbec on by šiel do United. Kam by si šiel ty radši, kde by si smiel vybrať? United, Lipsko, Dortmund. Jakože myslím čiste pragmaticky. Víš, bez ohledu na to, jestli faníš United. No to mi jasné. To je brutálne ťažká otázka, lebo úplne od osobníca nejde, pretože ja tam toho Haalanda som brutálne chcel v tom United. Bavili sme sa Dortmund, Lipsko, ja som hral stále Lipsko.
ak by do toho vstúpilo United, či by porazilo to Lipsko. No neviem, proste stále je to ten United proste. Hele, za mě třeba 100% bych šel do toho Dortmundu, určitě. Být, ale na osobný ráz je to určitě lepší. Právě, víš, přesně právě z tohohle pohledu. Já bych tam šel určitě. United je hrozně riskantní momentálně z jeho pohledu. Nedaří se jim určitě to je riskantní. Dlouhodobě. Víš, a je to... Navíc United není... Ty z Dortmundu máš velkou šanci jít do Liverpoolu a City. Z United nemůžeš jít do Liverpoolu ani do City. To znamená, že si zabiješ dva nejlepší kluby v Premier League. Ale kdo ví, co zase bude o 3 roky v anglické Premier League? OK. Já to chápu, dobře, ale tak to je jedno. Místo City může vylečet Chelsea. Nebo Tottenham, to je jedno. Ale i tak si zabiješ prostě všechny přestupy v Premier League a můžeš jít jenom do toho United. A musíš spolíhat na to, že zrovna United vyletí. Čemuž, kdo tomu věří, když 7 let se to nestalo. No ale zase United může jít do Realu Madrid. Což může jít i z Dortmundu, ale. Může, samozřejmě. Víš, tam... Ale myslíš, že Rodmiča kámoš, tak dopredu určitě ne. No, nepřemýšlí, jasně, že ne. On takhle nepřemýšlí, ale bavím se, jak bych nad tímhle, my se nebavíme o tom, jak nad tím přemýšlí on, ale jak bychom nad tím přemýšleli my. Jo, ale tak například, tak bych se mě opravdu nerozmýšlel. Já určitě jo. Já bych určitě přemýšlel nad tím, že podívej se na United. Co vyhraješ tím, že teďka půjdeš do United? OK, historie, tyhle věci, větší plat, určitě. Trenér, který tě vytáhl z akademie. Trenér, který tě vytáhl z akademie, ale u kterého nemáš jistotu, jak dlouho tam bude. Taky dost podstatná informace. Ale na druhou stranu tu nějakou jistotu můžu dát. Můžou jí dát. Ale pořád je to United, který minulý rok nebyli v Lize mistrů, letos to... Minulý rok byli, opravím tě. Letos, sorry. Letos nejsou v Lize mistrů. Jestli budou příští rok je... Hodně velký otazník, můžou být, nemusí, ale i tak prakticky cíl United je bojovat o 4. místo momentálně. Momentálně určitě, no. Momentálně, a to ještě je jako dost pozitivní, nebo dost pozitivně řečený, že je úplně v pohodě, můžou skončit 6. nebo 7. Ale 4. Ale, no jasně, ale i 4. A teďka otázka, proč by tohle Haaland dělal, když je tady hrozně malá pravděpodobnost, že za 2 až 3 roky budou United na tom líp než Liverpool nebo City. To je hrozně malá procentuálně pravděpodobnost. A v momentě, kdy zkrátka do toho United půjde, tak si tyhle možnosti zavře. A proto bych já třeba osobně šel do toho Dortmundu, kde jednak budeš hrát hned o titul, nemusíš ho vyhrát, ale hraješ Ligu mistrů, získáš, dejme tomu, zkušenosti, co se týče nějakého boje o titul, nějakého tlaku. Ten tlak by byl samozřejmě i v United, ale... Máš mnohem větší možnosti, kam všude můžeš přestoupit. Protože už se ti to neomezuje na, dejme tomu, Paříž, Real, Barca, Juve, což by měl z United. Ale dávají si ti k tomu i kluby z Premier League. Plus druhý důvod, z United je mnohem těžší odejít než z Dortmundu. Protože United zkrátka není klub, který by svoje hráče prodával. A pokud by Haaland tam byl klíčový, tak United udělají všechno pro to, aby zůstal a aby ho nemuseli prodávat. Zatímco v Dortmundu, tam prostě pokud si řekneš, že chceš, tak trošku přeháním, ale pustí tě za dobrou cenu. Zatímco v United nepotřebují peníze, takže tam nemají důvod tě pouštět, i kdyby za tebe dal někdo 100 mega. Jo, a když se podíváš na všechny tyhle faktory, tak nedává absolutně žádný smysl jít do United. Já bych šel mnohem radši první Dortmund, druhý Lipsko, třetí United. Za momentálních podmínek a pokud se na to podívám čistě pragmaticky a odosobním se, tak určitě bych šel první Dortmund, druhý Lipsko a až třetí. Jo, ale zase musíš to být tak. Někdo je zase taky, že prostě podláhne tomu, že wow, může být 19 do Premier League a nepozerá na to, že prostě Dortmund, Lipsko, prostě pově si v 19 může být do United, nedbám prostě, idem. Určitě, no samozřejmě a to je o tom, jak ten fotbalista přemýšlí. To je to, jak přemýšlel, prostě někdo si poví, že už 19 si můžem splnit ten sen. Uh-huh. A čo keď prostě v Dortmundu zakapem a už ten cen nikdy nesplním. Určitě. Čiže... A je to přesně tak, jak říkáš. Já jsem dával ťažké, svůj veľmi... pohled. Víš, jako svůj pohled, nevím, jak bych to udělal já. Ale prostě všeobecně to velmi ťažké rozdvání, lebo ty si můžeš splnit vážně sen v 19. A kľudne ti to může výjsť a může být tam brutálně, může tam být legenda.
Môže ísť do Dortmundu, kde ti to opäť môže, nemusí ísť, ale keď ti to nevyjde, ty sa do toho, ten systém cen už nesplníš tú, proste ten United alebo tú Premier League, hej, čiže to je stále také, ako pre mňa, to je brutálne ťažké zvažovanie. Lebo niekto, ja, si povie, určite, urobím, niekto si povie, že urobím si ešte medzikrok v Dortmunde a potom pôjdem tam a tam a tam. Ale ty keď zlyháš, ty už pôjdeš iba dole, ty už proste ten medzikrok ti nevyšiel. Ja to chápu, ale záleží, ako máš mentalitu. Já třeba v mojí mentalitě bych absolutně nepřemýšlel nad tím, že ti to nevíde. To, že ti to nevíde, může se to stát. A v tom případě se to podělá. Ale podle mě už přemýšlet předem nad tím, že ti to nevíde, tak je podle mě špatně. No jasné, ale víš, už když máš možnost splnit ten cen hněď, prostě, že už to máš před očami, že tu máš podpis asi tam, tak je to pro mě dost těžké. Za mě je to těžký, ale za mě je mnohem lepší trpělivost, než chtít všechno hned a ne úplně ideální cestou. Ale jak říkám, každý by to udělal jinak. Já jsem dával pohled, který, z kterého úhlu pohledu bych to udělal já. Ale já se přemýšlím nad věcma hodně pragmaticky. Co se týče nějakých jako důležitých rozhodování, tak já sám jako prostě přemýšlím nad tím hodně pragmaticky. Dám si na jednu stranu plusy, na druhou stranu mínusy a potom jenom podle toho to zhodnotím. Jo. Jako ta, pokud nebudem teďka řešit, co by jako udělala většina, ale ty osobně by se rozhodl, že bys teda šel radši do té Premier League. A nemusel by to být United, mohla by to být, já nevím, Chelsea třeba. Víš, abys tomu neměl jako... Tak já to mám také, víš, bavím se United tím, že fandím United. Čiže keď se budeš můj pohled, tak jdem určitě do United, protože fandím United. No jasně, chápu. Splním si sen. Chápu, dobře, ale chápu, ale když... Dobře, řekneš ne United, ale může tam být Chelsea, víš, nebo někdo prostě, chci to říct tím způsobem, že zkrátka... Tak například do Chelsea bychom teraz absolutně nešel, len kvůli tomu, že tam mají Abraham. Dobře, a do United bez ohledu na to, že jim fandíš? Když se od toho odosobníš? Protože jasně, když jim tak to je o ničem, víš, jako když jim fandíš, samozřejmě tam půjdeš. Samozřejmě, že já bych tam šel, kdyby jsme se bavili, ale kdyby mě někdo nabídl tyhle tři. A kdyby mě fandím? Ale stále by som musel mať nejaký proste názor v hlave, že proste, musel by som, vieš, ako odosobniť sa, OK, ale proste stále máš tam v hlave nejaký názor, že United, veľký klub, ten taký klub, ako to je no ťažko to 100%, povedať. No to jo, tak ale ty sa odosobníš tým, že je to klub, ktorý mu fandíš. A jo, to sa odosobním, no ale potom... Ale vždycky tam budeš mít, stejně jako u Chelsea máš něco, stejně jako u City máš něco, stejně jako u Liverpoolu, všude máš, že je to velký klub, je to historie, hrály tady ty. Jo, hej, ale víš, když pojdeš City, tak do City například, OK, pojdeš City, ty vole, tam mají taký nabitý káder, no někdeš tam sedět na lavičku, víš. No jasně, ale no, jasně myslím trochu jinak. Ale OK, takže co bys ty udělal? Asi do Německo. Nevím, to je také prostě... Jak sa úplne odosobniť? Neviem sa úplne odosobniť. Bá, neviem. To přijde akože easy. Ale to je v pohode. A možno by dali United veľký plát a... No a samozrejme, ale samozrejme to je faktor, ktorý... Šiel by som si užívať. Proste ja som zapredaná svinia. No, okej. Okay. A to je... Víš, to je ale samozrejme taký faktor, ktorý je dôležitý no, brát v úvahu. To je mega ten, ale já jsem s ním počítal, to je sam absolutně přirozený, že pokud by šel do United, dostal by mnohem větší, klidně dvojnásobný plat. A to je zase faktor, který... Možná i trojnásobný. Možná i trojnásobný. A to je zase faktor, který je potřeba do tohohle započítat. Určitě, lebo kterým... pojďme si upřímně, Haaland už není prostě, že to není prostě 16-ročný talent, který jde bez akademie ještě hrát za rezervu. Haaland by přestoupil do United vlastně a okamžitě byl braný jako hráč Ačka. A ja verím tomu, že on by proste tých 100 tisíc mohol mať. Určite. Ale za mňa i v momente, kdy Dortmundu dostane 60, zase v Dortmundu nedostane 30, jo. Zase ako to, zase, víš, nehraje tej divizi. Ale za mňa, i kdybych v Dortmundu dostal dobře, i pade, i kdyby tam měl mít to blbý pade. Ja si myslím, že to nebude viac ako 50. Kámo, to nemůže být, nebude věc jako 50 Dortmundě, kámo. Já se podívám, jaký jsou platy hráčů v Dortmundu, nejdrž. Já nevěřím tomu. Podle mě Sancho teda, když předložil zmluvu, tak mu šel plat brutálně hore. Ale prostě nemohl tam mať vysoký plat. A nevěřím tomu, že Haaland bude mít velký plat. Ne, ani pizdy. No, hele, počkej, je tady týdně... Hele, je tady jenom, protože ono se to pak musí jakoby koupit, ale je tady
Je pár hráčů, ale nevím, jestli to je, asi je to pět nejlíp placených hráčů v Dortmundu. No, tak povedz podle, nějak kválit to možno zhodnotíme. Hele, Royce má 210 tisíc. No, tak Royce není velmi jakože výpovědná. Hummels GC 190, ale pak je tady třeba Witzel 105 a Delaney 115. Což je furt jako ranec. Já se teďka podívám, počkej, já se podívám na United. A to je jakože týžděný? Jo. A co se týče United, no tak United jako by to mají trošku jinde, že jo. De Gea má 370, Pogba 290, Martial 250. Tak jsem čekal menší cifry pri Dortmundě, popravdě. Ale já si myslím, že ty další hráči už tam budou mít jako míň, jenom už se mi to tady nezobrazuje. Ono si tam musíš koupit nějaký, víš něco, tak už ta stránka je zavřená. Mě to furt tady mění. Kolko můžeme taky Sancho podle těba? Já nevím, o to tady je zavřený, ale Sancho je až 14. Ale podle mě to tady je až teprve, víš, že tady ještě nemá tu aktualizaci. Já si myslím, že Sancho 100 pro bude mít nadkylo, určitě. V momentě, no, ale on, to už, ale on to už Dortmund jakože dokázal, tu jednu sezonu dokázal. No jasně, jasně. Hele, já si myslím, že United, kam ale nebude mít pade, nemůže mít tyjo, míň jak Delaney, ty vole, to je blbost. A Delaney tam přistupoval jako 26 roční hráč? 25. Kámo, nevěřím, dobře, může mít míň, ale nebude mít polovinu toho, když on by neměl ani polovinu toho, co má Delaney. Ty myslíš, že má, bude mít minimálně 80 tisíc? Jo, ne, já bych se nedíval, kdyby měl kilo. Tak myslíš, že má... Já si myslím, že by dostal kilo v Dortmundu a 150 v United. CSA. Protože prostě 150 v United má každý jako skoro, když tak vemeš. Teraz ty platy už nesledujem, někdy to bylo tak, že taky ty hráči toho druhého sledu mali 90 tisíc. Teraz by to mohlo být 150. Jo, jako to asi úplně zas tak nevím, jestli... Jako víš, já si myslím, že taky ty Pereira, James a tak, tak ty budou mít určitě pod kilo. No to bude, prostě někdy tak bylo, že ty hráči jako čikali to, keď prestúpili a tak. Aha. Alebo tak... nějaký hráči, kteří podpísali profesionální zmluvy s tím, že už hrali za Ačko. Aha. Akože kontrakty, tak většinou dostali tých 90, to bolo taká tá cenovka, vieš, toho takého Chikarita prvotného a týchto Jonesa, keď prestúpil a týto, tak oni dostali tak štandardne taký tých 90, 80 tisíc. Ok, hele, nevím, no, ale tak prostě nejakým spôsobem asi sa zhodnem tak, že by měl United dvojnásobek, přibližně. Určite, ja verím tomu, že áno. Jo, takže dejme tomu 80 a 160 je tak asi a v tej situácii, v ktorej United proste určitě by mu prostě preplácali a dali mu ty prachy. Ale i tak, no, pro mě třeba tohle není ta hlavní výchozí hodnota, že v momentě, i když bych dostal dvojnásobek těch peněz, tak bych stejně 100% zvolil tu variantu v Dortmundu určitě. Je to pro mě, já to zase tak nevím povedat, lebo nečelím taky to nějaké ponuke. Víš? Proste, teraz môžeme povedať, že že nepozeral by si na druhej strane. Ty ti dávajú dvakrát viacej, ty ti dávajú tam hraješ. Hele, ja si myslím, že môžu říct, jak bych na to jakoby zareagoval už teďka. Jasne, nedostal som tu nabídku, nedostal som sa do taký situácie, ale vzhledem k tomu, že v Dortmundu vyděláš takovou raketu, o ktorý se normálním lidem môže jenom zdát, tak ty nemáš, z mýho pohledu, jasně, pokud seš člověk, který si chce kupovat prostě auta každý měsíc nebo každý druhý měsíc a tak dále, OK, potřebuješ těch peněz víc, ale z mýho pohledu tam dostáváš takový ranec, a to se na to dívám z pohledu těch fotbalistů, jasně, kupuješ si drahý věci a tak dále, blablabla, chodíš na drahý večeře, ale pořád za mě ta částka, kterou by dostal v Dortmundu, by byla vysoce, vysoce nadstandardní a myslím si, že to, že dostaneš dvojnásobek, už ti nějak jako extra nepomůže. Ako já s tím souhlasím, lebo je to taky prostě všeobecný názor, který se stále hovorí, že prostě, že proč chcou více penězí, bla. Na druhou stranu nedovolím si tvrdit, že 100% by som to urobil, protože víme, co dokáže lidé s penězmi. Nehovorím, že já jsem prostě nějaký úplně na peniaze a takéto věci. Mm-hmm. Na druhou stranu sám neviem, ako by som zareagoval, keby som takému niečomu musel čeliť. Mm-hmm. Podľa mňa by sa to asi ukázalo až vtedy, ak by sa to reálne proste stalo.
Lebo ja súhlasím s tým, čo si úplne ty povedal a stále to tvrdím, že proste ty vole, že podrbaný Cardiff nie vyplatiť 4 milióny eur za mŕtvého Salu. Hej, že akože preboha 4 milióny len tak dajú z ľavého vrecka podrbaný Cardiff. Na druhú stranu, kto vie, ako by som sa ja zachoval, keby som reálne musel svojho vrecka cvakať 4 či 7 či koľko miliónov. Je to také dosť, no, že na jednej strane sa mi to ľahko kritizuje a na druhej strane možno keby som to bol ja v tej pozícii, tak by som sa zachoval rovnako. Jo, hele, tak do toho případu Sali asi nechci zacházet, tam prostě jsou jasně daný podmínky, oni je mají zaplatit, ale to je asi tam do toho úplně nechci. Jo, ale jakože štrajkuju aj tak, víš, ano a jo. Prostě s tými peniazmi prostě, tak všeobec jsem to nějako, jakože dával, že súhlasím tím, co si povedal, s tímto názorom prostě, že někdy mi to přijde až směšné, že prostě mají takéto prachy a ještě se stěžují a takéto věci. Na druhou stranu, asi nejlepší by to bylo zažít na vlastní koži. Hele, určitě, ale já to spíš myslím z toho pohledu, že peníze jsou 100% důležitý a nemám vůbec problém s tím, jaký fotbalisti mají platy. Absolutně žádný problém ani, s tím nemají. Ani já. Ale prvotní je z mýho pohledu ta fotbalová kariéra, protože pokud nad tím přemýšlíš inteligentně, tak ty si ve finále vyděláš mnohem víc, díky tomu, že teďka vezmeš míň. A to už je potom, jak nad tím přemýšlíš. Jestli nad tím přemýšlíš jako spotřebitel nebo v uvozovkách jako investor, který chce vydělat. Protože ty v momentě, ty v tomhle případě investuješ sám do sebe. A v momentě, kdy z mýho pohledu jdeš do Dortmundu, kde máš mnohem větší šanci dostat se do ještě větších klubů, kde budeš dostávat ještě více peněz, máš mnohem větší prostor pro růst a tak dále, blablabla, tak z dlouhodobého pohledu jo, je velká šance, že vyděláš mnohem víc. A jasně, může se ti nedařit a můžeš nakonec prostě skončit v menším klubu. Jasně, můžeš. Ale z tohle, no. Tě preruším na druhou stranu. Čo keď porazíš už v nějakém velkom klube? A prostě pojďme si upřímně. Už po roku ti United dají taký plat, že když z toho padne sánka. Já vím, ale o tom jsme se bavili. Ty si zavřeš dveře do City, Liverpoolu a tak dále. Dobré, ale nikto neplatí tak jako United. OK, ale to je přesně to, ale já jsem nastavený. Pro mě prostě to, jestli bych dostával v momentálním United 4 kila, anebo kilo v moment, nebo 2 kila v momentálním Liverpoolu, tak bych ani na sekundu nepřemýšlel. No jasné. Víš, ale ty si to bral jako, že teraz dostáváš méně a že potom budeš dostávat víc a já jsem to nastavil jako pěle, že nemusí to být úplně pravda. OK. Tak dobře, pokud se na to díváš z čistě finančního pohledu, z finančního, tak ti finančního, jo, tak ti dává smysl do United. Dobře, čistě finančně do United, ale pokud se na to díváš komplexně, finance plus nějaká kariéra plus nějaký osobní ambice, tak v tom případě jo. Už za mě jo. Určitě Dortmund, protože tam máš máš tam nějaký, no já už to nechci opakovat, já už jsem to říkal víckrát, víš, že už můžeš tam mít do víc klubů Premier League a tak dále, a tam zkrátka ta šance větší. A 80 tisíc fanoušiků. Další věc, Dortmund prostě je to fajn narůst, víš, jak to... Určitě, jako Dortmund je tlak klub. A možná na druhou stranu, kdo ví, povedal si, že podří, je tam Sancho, vyrástol, Hakimi, vyrástol, ten a ten, vyrástli, Dembele, vyrástol. Všetci vyrástli, tak vyrástě mají prostě. Přesně tak. A takhle to... přesně takhle bych se na to díval i já. A tak sami prostě, a tak asi ty mladí začali prostě přemýšlet asi. Je to dost možný. Jo. Já si myslím, že už asi stačí, protože... Tady jsme jí z 15 minut a jdeme 50. No, jedeme zase skoro hodinu a to jsme tady ve dvou a má to být na jedno jediný téma přestup Haalanda. Tak ale nezacházali jsme, myslím si, že vela. Ne, já si myslím, že v kůlu, já si myslím, že super nakonec. To je prostě, když se to protáhne, jestli to protáhne, lidi jsou radši, takže ono to bude možná jenom fajn a já si myslím, že cool. Jo. Asi takhle všechno. Bude to zase Spotify, Apple podcasty a tak dále, blablabla, úplně všude. A vidíme se zase zítra u rozebrána. Jo, nazdar. Budu tam rozebírat Arsenal, Chelsea. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. Čus. Nazdar.